ten velký možná souboj, možná suverénní vítězství, protože tohle to je vítězka kategorie karotek, závodnice, která si nese startovní číslo 501, Simona Spěšná, MS Bike Aturno Racing. Simona Spěšná, která rozhodla ve druhé části závěrečného okruhu, klobouk dolů, ale před Nelou Viktorovou. Rowley Specialized, takhle se bojuje v kategorii kadetek, první a druhé místo, naprosto zaslouženě a suverénně.